Dobrý večer, dámy a pánové. Moje jméno je Matěj Lipský a vás budu provázet tímhletím večerem. Je mi velkou ctí, že můžu dneska tento večer moderovat. Tento večer je zaměřen na improvizaci v klasické hudbě a především vám má představit vznik společnosti pro improvizaci v klasické hudbě. Já jsem před mnoha lety zakládal Muzikoterapeutickou asociaci České republiky a vím, že to byl běh na dlouhou trať. Dneska je to jedna z největších asociací a je strašně dobře, když lidé s podobným zájmem se sdružují pod nějakým spolkem. A na ten úvod já bych pozval pedagoga a hudebního skladatele, ale především klavírního improvizátora a mého kamaráda Jirku Bazoura, který je spoluzakladatelem této společnosti. Jiří Bazour. Já tady mám dělat něco jako interview, jako mám to nějak moderovat a zároveň jsem si to nevytiskl, tak já jsem si říkal, tak jak já budu improvizovat. A pak mě napadlo, to můžu číst mobilu, ale číst to nebudu. Takže se může stát, že otázky pro Jiřího Bazoura položím až v závěru někoho úplně jiného a podobně. Nicméně Jiří, prosím tě, proč jste založili a ty jsi spolu založil tuhle společnost? Tak, dobrý večer, ahoj Matěj. Já jsem moc rád, že ta společnost vzniká, já jsem ji spolu založil. Já jsem vlastně byl osloven mými známými přáteli, protože někteří přátelé, moji studenti, někteří kamarádi vlastně z různých společností přišli asi tak nějak podobně ve stejnou dobu s takovým nápadem, že by bylo dobré vlastně založit jakousi platformu, která bude sdružovat a spojovat lidi s podobným zájmem, takže se zájmem na improvizaci, o improvizaci v klasické hudbě. A vlastně ta společnost by měla nějakým způsobem pomáhat lidem s tímto společným zájmem, aby se mohli spojovat, sdružovat, pomáhat si. Měla by pomáhat i vlastně té edukační činnosti, ve výuce, v osvětové činnosti, nejenom tedy pro profesionální hudebníky, ale i pro publikum, pro milovné publikum. Samozřejmě těch nápadů máme spoustu, celou řadu. A já jsem moc rád, že mě tedy tyto lidé oslovili a že já jsem to s velkou radostí přijal, protože o něčem takovém jsem snil nebo toužil už hodně dlouhou dobu. Když se řekne improvizace, tak to vypadá, že to je něco, jako co vznikne tady a teď a není potřeba nic, ale je zatím potřeba velkého umu. A ty jsi měl štěstí, že jsi narazil na svého, řekněme, duchovního otce, vlastně, ale taky pedagoga Arna Linku. A pověz k tomu něco, protože on byl geniální improvizátor. Ano, pan profesor Arne Linka byl úžasný improvizátor. Já jsem měl to štěstí, že jsem ho zažil nejdřív jako svého profesora. Když jsem ho slyšel improvizovat, tak to mě vlastně utvrdilo v tom, že ta improvizovaná hudba, to je přesně to, co cítím, co bych chtěl, co bych rád. A pan profesor Linka vlastně mě k tomu inspiroval, že se snažím v tom odkazu jeho pokračovat. Ale vlastně on to není jenom jeho odkaz, on vlastně sám také navázal na ty improvizátory, kteří byli před ním a i na skladatele, protože spousta hudby, spousta krásné hudby vznikla původně vlastně z improvizace a mnohé skladby, které dneska slýcháme jako klasické, tak vlastně ty autoři, ty geniální autoři původně improvizovali, než je napsali not. Takže ta improvizace byla dřív daleko více propojena s interpretačním uměním a dneska se to trošku vzdálilo od sebe, nicméně pan profesor Linka vlastně to jakoby obnovil. Já jsem tak nějak tohle velice obdivoval a snažím se jít tak nějak do stopách. Jestli se mi to daří nebo ne, nebo bude dařit, uvidíme, ale dělám to už dlouhou dobu, takže rád bych v tom pokračoval. Mimochodem tady z Půlnice, že pan profesor Linka napsal kapitoly z muzikoterapie, což je moc krásná kniha. A zároveň samozřejmě to byl vynikající klavírní improvizátor a ty vlastně budeš improvizovat na nějaké jeho téma. Ano, já si myslím, že by to bylo hezké vzpomenout právě na pana profesora doktora Arne Linku tím, že zaimprovizuju na téma jeho skladby. A vybral jsem z těch množství jeho krásných melodií, jsem vybral skladbu, kterou on tehdy nazval Afiliace. A když jsem se díval do slovníku, co to je, tak jsem vlastně věděl, nebo jsem se dověděl, dočetl jsem se, že to je něco jako soulad, souznění, přátelství, propojení, jo, což si myslím, že je i
jaksi z toho myšlenkového hlediska pěkné takhle pro tu naši nově vznikající společnost. Takže bych tu afiliaci si vzal teď jako téma jeho skladby a zaimprovizuju vám na tu skladbu. Takže Jiří Pazor na improvizace na afiliaci. Takže rádi bychom přivítali Renatu Pospíšilovou, pojďte mezi nás. Chcete nejdřív přivítat? Určitě krásný dobrý večer, dámy a pánové. Jsem moc rádi, že jste se tady sešli v tak dobrém počtu a doufáme, že si dnešní večer užijete. No a od kdy se věnujete improvizaci? Tak já se improvizaci věnuju úplně od malička, asi od 5-6 let, kdy jsem pravidelně sedávala za náš klavír doma a hrála jsem různé melodie z filmů, z pohádek, všechno, co jsem kde zaslechla a moc mě to bavilo. A co vás na tom přitahuje na té improvizaci, vlastně jako klavíristku teďko už? Tak na improvizaci mě přitahuje určitě jedinečnost a vlastně svoboda a volnost v hudebním vyjadřování. A tím, že já studuji klavír tady v Praze na konzervatoři, tak ty svoje skladby a improvizace si můžu přizpůsobit svým možnostem technickým nebo hrát věci mého oblíbeného žánru a je to prostě experimentování s melodiemi, s rytmy a
je to moc krásné. Tak jo, vy nám teď zahrajete improvizaci jednu na 2 témata lidových písní. Budeme je prozrazovat nebo ne? Já si myslím, že je všichni poznají. Tak jo, tak doufejte. Renata Pospíšilová.
postižením, kde děláme muzikoterapii a často používáme muzikoterapeutickou improvizaci, což je velice zajímavé. A jeden klient, když dorazí pozdě, tak velmi často řekne větu, no bodej by ne, když jedu tramvají z Olomouce. Tak, tramvají sice ne, ale až zdatek Olomouce nám přijela paní doktorka, tak, abych nepopletl jméno zase, protože v těch pozvánkách to bylo špatně, Hana Švajdová. Ze základní umělecké školy v Olomouci v Žerotíně, je to tak? A vy vzděláváte vlastně mladé improvizátory, tak jaké to pro vás je? Co vám tohle to dává? Dává mi to strašně moc, protože je to ta nejlepší práce na světě. Zbuzovat v žácích ty jiskřičky v očích, protože improvizace má jeden neuvěřitelný dar. A to je to spojení. To, že to nejhlubší v srdci, teď a tady, se podělím o to s těm, kdo mi naslouchá. A nebo i sám se sebou. A já se přiznám, že improvizaci se věnují víc než 20 let. Ale až teď v době po-covidové se to začíná trošičku rozjíždět. Děláme spoustu věcí pro to, aby se improvizace znovu integrovala do výuky ZUŠ. A abychom především pedagogy přiměli, že se nemusí vůbec bát, že ten předsudek, že improvizace je doménou těch bohem navštívených, jako je třeba pan Jiří Pazour, že improvizace má mnoho podob a že je pro každé. Takže já se snažím na ZUŠ Žerotín Olomouc díky našemu úžasnému vedení dělat spoustu věcí. A vy se určitě teď chcete zeptat, co chceme dělat, že? No, vlastně, jestli na to chcete odpovědět. Já vám to klidně přečtu, já tady mám otázku, co chcete dělat. Protože proto tady jsem, abychom podpořili improvizaci. V době covidové jsem dělala, všichni, kdo učili v té době, ví, jaké peklo to vlastně bylo, děti vůbec nějak motivovat, vrátit jim radost z hudby. A my jsme začali dělat improvizační výzvy. První byla krokodýl. Když se sešlo 22 krokodýlů, každý jiný, a já jim to sestříhala, udělala jim z toho video, tak měli pocit, že to k něčemu je. A my tom pokračujeme a začala jsem cítit potřebu, že potřebujeme nějaké bezpečné místo, kde vlastně se můžou děti vyjádřit, setkat se, inspirovat se, pedagogové, že se můžou vidět. A proto vznikla před 3 lety platforma Festivalu Hudba bez hranic, díky vedení ZUŠ Žerotín Olomouc, kdy vlastně v půlce března se k nám sjedou, letos už bude 3. ročník, a doufejme, že jich bude ještě víc než 64 v loňském roce z celé republiky. Děti na jeden den, kdy mohou představit svoje improvizace a pak navzájem improvizovat. Nejsou to jenom klaviristé. A přiznám se, že bez 3 lidí ve svém životě bych si nikdy netroufla dělat něco tak velikého. Ten první je Petr Hanousek, který vlastně před 30 lety tady začal na Moravě v Miklovských kurzech dělat improvizaci opravdu pro každého. A který i mě, klasicky vychovaného pedagoga, který nikdy předtím neimprovizoval sám od sebe, přiměl zkusit otevřít okno, vyskočit a věřit, že ty křídla během letu narostou, což pro mě improvizace je. A druhými 2 osobami, které mě naučily, že sny se mohou plnit, jsou 2 dámy, kterých si nesmírně vážím. První je tady v sále, paní Dana Sirová, ředitelka stipendní Akademie Menard, která vlastně už před 7 lety udělala v rámci Menardu autorskou sekci, což bylo v té době naprosto vizionářské gesto. My jsme s Davidem Vlčkem měli tu možnost tam 2krát být. A děkuju moc, naučila jsem se strašně moc. A druhá je paní Irena Polovoukalová, ředitelka nadace Magdaleny Kodiné, která vlastně už od loňského ročníku Hudbu bez hranic podporuje a máme spoustu projektů, které nebudu ještě prozrazovat, přijďte v březnu do Olomouce. To jsem chtěla říct. My máme tu čest pozvat sem vašeho žáka, který teď teda už studuje na JAMu, pana Davida Vlčka. Pojďte mezi nás. Tak, od kdy se věnujete improvizaci? No,
mi ukázala, jak to prostě jde. A že můžeme improvizovat, takže to tak nějak všechno začalo a já velice děkuju, že mi otevřela ty cesty k tomu všemu, že bez ní... My jsme se učili navzájem. My jsme se učili navzájem od sebe. Já jsem to všechno podnikala kvůli němu a on mi dával důvod něco podnikat. No a vy teď studujete kompozici nájmu, je to tak, ovlivňuje to nějak improvizaci? A nebo naopak, improvizace kompozici? Jsem vám to zamotal, protože tam ta otázka nebyla ta druhá, jo? Ale tak se mi tak kompozici si myslím, že improvizace je hodně, jakože ovlivňuje, protože vlastně, když že máme nějaký ty nápady, co vlastně do té kompozice zahrnou, tak vlastně vždycky vznikají z té improvizace. A naopak, jestli kompozice do improvizace, tak tam se zase myslím, že ta forma. Že vlastně kompozice, jak už sama, improvizace, jak už je sama o sobě jako volná, tak aj nějaký ty prvky vlastně, ty formy jednoduchy, třeba máme písňový nádhera, že vlastně můžou ještě tu improvizaci víc posunout do toho stavu. Protože když nedodržíte formu, tak se taky můžete ztratit v improvizaci. Přesně tak. Tak vy nám teď něco zahrajete, co to bude? Bude to podzimní imprese. Tak držíme palce, se nestratíme.
tu čest vlastně přivítat někoho, kdo se zabývá vlastně improvizací vokální, což je zajímavý, a ještě bez sboru, a je to Jana Rozálie Hájková. Nachystané otázky, které mi napsali do scénáře, ale mě zaujala, jsem se ptal, jak se ten sbor vlastně jmenuje. A on se v podstatě nejmenuje, protože je to sbor sestavený z různých těles, se kterými jsem měla tu čest pracovat a které se mnou někdy improvizaci zažili, aby byli ochotní do tohohle šíleného projektu. Takže jak jinak než improvizovat ty lidi, co přijdou, jo? Takže to je skvělý. Co pro vás jako pro sbor ministryně vlastně znamená improvizace, co vám to dává a tak? Pro sbor mistra je improvizace poměrně nedoceněným nástrojem, jak docílit nějakého sespívaného, propojeného souzvuku mezi těmi lidmi. Protože v improvizaci jsou nuceni vlastně se poslouchat, vnímat, hladit na sebe a někdy, když máme před sebou noty a jasnou melodickou linku, tak tohle zanedbáváme. Když potom přijdeme a musíme improvizovat, tak vlastně to ty sboristy učí, jak se navzájem poslouchat, což je velmi důležité. A tak improvizace je pro vás jako pro člověka, který pracuje s hlasem, spíš výzva nebo taková hravá cesta? Já asi nemůžu mluvit úplně za všechny, protože pro mě je improvizace velkým jako potěšením a hrou, ale někteří sboristi samozřejmě, nebo jakýkoliv zpěváci nebo nespěváci, tak můžou cítit jakousi jako nedůvěru, můžou se toho bát, můžou z toho být někdy v některých případech jako velmi vystrašení, tak to samozřejmě nejde nutit. Ale mám zkušenost takovou, že čím vlastně víc se s tou improvizací pracuje, tím víc jí lidé oblíbí a nachází tu radost. Když jsme začali tady, tak jsme s Jirkou Pazourem tam vzadu si říkali, bojíš se? Bojím, moc bojím. Dokážu cítit. Takže improvizace může trošku přinášet strach, obzvlášť když nějakým způsobem je pak před publikem, tak držím palce a přivítám váš sbor, který nemá jméno.
Nicméně, přece jenom máme tady 200 let od výročí narození Bedřicha Smetany, rok české hudby. A k tomu by se slušelo pozvat Bedřicha Smetanu, ale přece jenom 200 let je 200 let. Tak pozveme vlastně Jiřího Pazoura, co by na to? Jo, tak Jiří Pazour. Tak Jiří, co ty a rok české hudby a Bedřich Smetana? A improvizace. No já Bedřicha Smetanu miluju od dětství a na jeho hudbu, na jeho témata, na jeho melodie jsem vždycky moc rád improvizoval a zjistil jsem, že to není vůbec jednoduché, že vlastně ta Smetanová hudba je náročná, jako pro interpreta je to velmi náročné, ale improvizátor má tu vlastně výhodu, že si to může upravit k obrazu svému, takže jako tam to jsem vždycky dělal, protože bych to, já to říkám každému, já bych to v originále nezahrál, ale tím, že jsem no, pro české hudby je pravda, že tím, že byl vlastně, nebo že probíhá rok české hudby, tak jsem na své improvizační koncerty právě zařadil hodně české muziky. Speciálně jsem připravil pořad české inspirace, kde improvizuju na témata českých a moravských skladatelů. A tam také samozřejmě jsou témata Bedřicha Smetany. No jsem tady něco zahraješ. A co to bude? Bude to na Smetanovou, jednu z nejoblíbenějších, nejkrásnějších skladeb na Smetanovu Vltavu, nebo téma Smetanovy Vltavy z cyklu Má vlast. A zahrál bych improvizaci, nebo takovou řadu improvizací v různých hudebních stylech. Nejprve tu Vltavu připomenu, krátce samozřejmě všichni známe, ale hudebně tak, abychom si trošku osvěžili, tak zahraju v původním znění. A pak na ní budu improvizovat nejprve v klasicistním hudebním stylu, potom zazní improvizace romantická, dále to bude impresionismus, soudobá klasická hudba a poslední, teď trošku vybočím z té klasické hudební improvizace, protože ta poslední improvizace bude ve stylu taneční pop music. Takže Jiří Pazour a improvizace na Vltavu od Bedřicha Smetany.
pozvat perkusinistu, ale taky malíře, pana Miloše Vacíka. Pokládám na začátek otázky, ale Miloš mi tam v zákulisí řekl, že pro ně je lepší, když rovnou vedu do ruky nějaký hudební nástroj. Tak bude improvizovat, nebo mám položit otázku? Veveš do ruky nástroj? Můžu si do ruky nástroj. Teď se tady vyberu. Že by si pokaždý vzal nějaký nástroj, pak už to bude nebudeme to prodlužovat, dobře. Hele, Miloši, improvizace je pro tebe nutnost nebo radost? Jak to ty máš? Záleží na situaci, ale improvizace je většinou radost a dle situace je to někdy nutnost. Takže třeba dneska ten koncert jsem byl pozván a bude to radost, určitě doufám, i pro vás. A bude to i trošku nutnost v tom použití, protože mě nepřiletěly nástroje z New Yorku, kde jsme měli vystoupení z Roberta Show, takže to bude úplně improvizace. Nemám nástroje, na který jsem zvyklý improvizovat, když hraju své tiché koncerty, takže to bude dobrodružství. Vždycky je to dobrodružství. A když vlastně skládáš svoji hudbu, tak používáš tu improvizaci? Ano, ano. Pokud skládám, tak je to většinou, já jsem jako rytmik. Takže a hudba, kterou studuji nebo vlastně děláme, je souhra mnoha bicích nástrojů. Takže člověk musí samozřejmě znát ty party těch jednotlivých nástrojů, ale většinou ta skladba vychází z toho, že na ty nástroje hrají. A potom vlastně ta inspirace z toho je výsledek ta skladba. Tak jo, nebudeme to zdržovat. Miloš Vacík, je to tvoje a já myslím. Ne, já to ještě klidně tady trošku improvizuji, protože já ty nástroje, které jsem kvůli sboru uklidil, které se musím, abyste mě dobře viděli, a já jsem měl po ruce, tak se musím posunout, anebo to můžu jít do ticha, je to na to. Ne, klidně se posouvají do ticha, já domů. No tak ne. Jak Miloš říkal, že mu nepřiletěly nástroje, tak my jsme takhle s Jirkou Pazourem letěli do Kanady a nám zase nepřiletěly poplety a kufry a nic. Takže jsme to všechno nakoupili a Jirkovi to proplatili a mě ne, tak aspoň věděli, kdo je tady ten improvizátor. A když jsme letěli do Japonska, tak zase Jirka prošel všema kontrolama a mě nepustili a pak jsme zjistili, že to tím, že já jsem housatý nebo neholé. Jsem nebudil důvěru. Tak Miloši, asi už budíš důvěru. To nevím. My jsme taky některý nástroje nakoupili, aby si mohla vstupovat. Takže jak je vidět, prostě ty problémy jsou podobné na všech frontách. Miloš Vacík. Jako v orchestru si vzpomínat na to, že se nám líbí hrálo. Já když jsem byl osloven, abych dneska večer zahrál, tak jsem si říkal, improvizace, takhle první večer, vy budete poslouchat a užívat si to. A já jsem vás chtěl požádat, jestli byste se nezapojili do takové všeobecné improvizace se mnou a pomohli mi, abyste jenom v vozovkách neseděli, ale aby taky, nevím, že jste tady zpívali, ale já, když dělal semináře, tak aby fukly ledy, tak často mluvím o nástrojích, ale zmíním to, že velice důležitý vlastně nástroj je taky naše tělo, takzvaný body percussion, to znamená, že budujeme sami na sebe.
tak jestli byste byli tak laskaví a pomohli mi v té skladbě, kterou mám trošku připravenou a trošku ne, prostě to nejde připravit improvizace, tak doufám, že si to užijete. A já bych vám byl vděčný. Body percussion, že budeme na těle, takový klasický je, že musíme to, prostě je to u věcích nás také máme tóny, když jsme omezení samozřejmě. Tak to je takový jasný, to všichni známe. Potom máme takový tišší. Další taková barva je, když si dáte, jestli vás můžu poprosit, kdo chce, samozřejmě jste nuceni, dlaně takhle na stehna. Tak to je další vlastně zvuk, další barva. A takový nejhlubší tón, nejhlubší barva, nejhlubší, co dneska asi tady ten prostor nám nabídne, je, když s dovolením třeba takže to bude. Můžeme zkusit takovou věc, třeba si k tomu i zaspíváme, máme tam vzadu zpěváky, tak nám třeba k tomu zaspíváme, ale můžete taky k tomu zaspívat. Bude to dvakrát basový tón a jednou text, určitě to znáte. Napadá vás písnička. Takový výlet, já studoval jsem v Brazílii a brazilskou muziku, kubánskou a západoafrickou a ta etnika vychází hodně z přírody. My jsme s dovolením udělali takový společný výlet do brazilského pralesa, do brazilské džungle, kde se sami provedeme pralesem, který je za odřezku, je plný ptáčků a různých prostě zvířátek, který zpívají, ševelí. A pak začne trošku kapat, pak začne pršet, takový tropický déšť, pak se ozve z dálky bouře, hromy, spustí se silný déšť a pak to zase odezní. A pak tam se objeví kmen indiánů Karažá, který bydlí na jednom přítoku amazonského pralesa, řeky Amazonky, a vydají rytmus a zapojíme se do takového, řekl bych, kménového obřadu. Tak schválně, jestli se nám to povede, když to budete následovat, tak budu rád.
No a já mám tu čest přivítat Pavla Strkovského. Pavle, pojď mezi nás. Pavel, kromě toho, že vede leta hudební mládež, tak vlastně on nám to pak prozradí, jak se na tom hodí. On udělal scénář k tomuhle tomu a napsal to tak hezky. A ty jsi napsal tak hezkou otázku, že já ti musím přečíst, jo? Ale krize, nebo se mi spalí, no, nedělá, no, tak prostě, tak jaká tam je. Tak počkej. Vedete hudební mládež České republiky, organizaci pro mladé umělce a mladé publikum. Je ve vaší činnosti prostor pro hudební improvizaci? Výborně. Co hledně improvizace a co vás vlastně, nebo tebe vedlo k nějakému spoluzaložení této společnosti pro, a teď to popletí. Společnost pro improvizaci v klasické hudbě. Přesně ty. Pilovali jsme to dlouho, čili jsme to jako jazykování. Je to lepší, než za železo mluví se železo, či ne za železo mluví se železo. My máme slovo deinstitucionalizace zase. To železo jsem to učil. Je to tak, že my jsme s Jirkou dávní přátelé. Stejně jako vy jste přátelé, tak my jsme taky přátelé a my jsme právě přátelé z té hudební mládeže. On byl jako hudební mládeže, já také, ty 90. jsme tak jako prožili, jak se říká, zvuká 90. My si na to nepamatujeme, my jsme dělali hudební mládež. A to nebylo zase tak divoký, tenkrát jsme dělali hlavně klasickou hudbu. My jsme to postupně přeměňovali i na jiné hudební žánry, ale také na další muzická umění. A v každém jsme jako nacházeli tu možnost, že ti lidé přijdou a zkusí si to. Aby si to mohli zkusit, když to ještě neumí, tak asi musí trošku improvizovat. A pak jsem potkal Miloše a s ním naši lidé z hudební mládeže hráli často sambu, ale taky dělali jako jiné záležitosti. A ty byly často improvizované, tak se improvizovalo divadlo a teď se to celé jako mixovalo. Až před pár lety se mě zeptal syn, v té době to hudební mládeže, proč ten Jirka jako k nám jezdí častěji, že by jako s námi mohl víc improvizovat. A já jsem říkal, vlastně já nevím, ale my to asi neumíme, jako on říká. Je umění nemožného, to umí hudební mládež. A to říká, že i když se zdá, že to nejde, tak to půjde. A začali jsme dělat různé další záležitosti. Asi jeden z takových těch hezkých počinů, který na táboře zavedla zbormistryně Rozália Jájková, byl vlastně tady jakoby v nějaké podobě předveden. A já když jsem to tam slyšel, tak jsem říkal, hele, to vlastně už jako musí být. My jsme o tom si mluvili díl s dalšími lidmi, no a to už je vlastně moc slov. Ne, není, je to zajímavé, díky za to. Mimochodem, právě díky vám, nebo tobě a Jirkovi vznikla tato společnost, takže velký potlesk. To máš jeden bezvadný nápad, že bychom pozvali teď Jirku Pazoura a nechali tady Miloše Vacíka, že by improvizovali spolu na téma. Na téma hudební mládež. Tak jsem na to zvědavý. Jdeme na to.
Jiřího, Miloši. Tak hádejte, proč jsme si tady nechali Jiřího. Koukněte se do programu, kdo nevíte, tak už to někdo uvádí. A témata z publika, ano, výborně. To znamená improvizace tady a teď na vaše témata. A vlastně nejzábavnější a nejtěžší disciplína improvizace. Moje nejoblíbenější. A zároveň nejoblíbenější. Akorát se to dělá vždycky tak, že když má Jirka koncert, tak se to napíše na papírky, někam se to jako dá a Jirka si z toho vybere, co tak jako trošku zná aspoň. A když to nezná, tak řekne, já se to do příště naučím, což jsem jednou vymystil, viď? Oni to pak chtěli příště. No, ten pán přijel na ten koncert a říkal, to jste říkal už mimo. Takže, co byste si přáli, aby Jiří zahrál? Může to být cokoliv, stylové posuny, imprese, cokoliv vás napadá. Sinatra My Way. Prosím? Sinatra My Way. Jo, Sinatra My Way znáš? My Ways? Jak je ta melodie? Jo, zkusím, děkuju. Druhý potom.
co jste chtěl vy? Já bych si přál, kdyby pan Pozor mohl znázornit cymbál na klavě. Koneckonců úderný strojní nástroj, jako úderný strojní nástroj. Tak uděláme cymbál a turecký pochod do kombinace.
takže já si dovoluju pozvat všechny účinkující na pódium, takže pojďte sem, pojďte k nám. Milí přátelé, já vám chtěl moc poděkovat za nás, za všechny. Já vám chtěl moc poděkovat jednak, že jste přišli, že jste vytvořili úžasnou atmosféru, za vaše potlesky a za úžasné přijetí naší společné, naší hudby, improvizované hudby. A děkuji vám, že jste přišli a budu se těšit zase někdy příště na setkání, na nějaké akci, kterou bude pořádat naše nová společnost pro improvizaci klasické hudby. Děkuji vám, přeju vám krásný večer.